Tak jsme moc rádi, že vás tady můžeme přivítat. Vítám Helenu Klímovou, psychoterapeutku, která už tady jednou u nás hostem byla před asi 2 lety. A dnes bychom se s vámi měli pustit do tématu rituálu a co to vlastně je a k čemu to je a jestli nám to pomáhá nebo nám to komplikuje život. Tak už to nebudu protahovat, tak vám předám slovo. Děkujeme, že jste přišla. Já vám dobrý večer. Já vám děkuju za pozvání a taky vám děkuju, že jste tak laskavě posečkali, až jsem přišla. Já jsem měla doteďka pracovní povinnost. To téma, vlastně ten název, jak víte, je co je a k čemu je řád času. A vlastně, jak jste teďka slyšeli, tak ten řád času velice souvisí s rituály. Rituál to je vlastně určitá činnost nebo určitý děj, který probíhá mezi lidmi, ale nejenom mezi lidmi, víme, že i mezi našimi příbuznými z živočišné říše se odehrávají rituály. Víme, že třeba, že některá zvířata vlastně dělí svoje životní etapy podle rituálu, zejména podle rituálu namlouvání nebo rituálu rodičovských a nebo i rituálu loveckých. Víme, že některé třeba smečky, které loví, zvířata, která loví ve smečkách, mají svoje lovecké rituály. Rituál je vlastně docela vývojově pokročilá činnost. Velice mnoho obyvatel a členů živé přírody vlastně se tak daleko vývojově nevypracuje. Rituál podle Konrada Lorence. Konrad Lorenz je velmi významný, nebo byl velmi významný přírodovědec, který se hodně rituály zabýval a zabýval se také chováním živých tvorů, tak podle Konrada Lorence vlastně rituál je pokročilé chování, které známe jenom u některých vývojově vyšších tvorů, jako jsou některé druhy ryb, ptáci a savci. Pokud některé jiné živočišné druhy mají rituály, třeba hmyz, tak to nemůžeme tak tvrdit s určitostí, protože nerozumíme do té míry jejich vyjadřovacím schopnostem. Ale vyjadřovacím schopnostem ptáků a savců docela dobře umíme porozumět, když si pozorujeme třeba ptáky, jak zpívají a jak si vyhrazují teritorium zpěvem, anebo když pozorujeme savce při námluvách, tak tomu docela dobře rozumíme. A podle Konrada Lorence vlastně rituál je chování, které původně pochází, nebo původ toho rituálního chování je vlastně přeorientování agrese v přátelství. Prostě podstata rituálu spočívá v tom, že pudy agrese a vůbec pudový život toho tvora se s pomocí rituálu proměňuje v přátelství nebo v nějakou prostě podobu blízkosti. Konrad Lorenz uvádí jako příklad
Ku příkladu, takový jednoduchý příklad, u vodních ptáků husice liščí a husice rudá uvádí příklad ponoukání. Ve dvojici, když tedy má vzniknout dvojice mezi těmi dvěma vodními ptáky, mezi samečkem a samičkou, tak ta dvojice vzniká tak, že ta samička vlastně se po vodě rozjede s nataženým krkem a hlavou při hladině a útočí na protivníka, anebo jenom jak si předstírá, že útočí na protivníka. A hned poté, po tomto úvodu, se obrátí zpět ke svému partnerovi a zvedne hlavu, už teda neútočí s hlavou při zemi, ale hlavu zvedne a otočí se ke svému partnerovi, přiblíží se k němu a tím mu dá najevo, proti tobě já tu agresi vlastně nemíním, já tu agresi míním proti někomu cizímu. Tímto neverbálním, mimoslovním způsobem vlastně ta samička dává tomu samečkovi najevo, že proti němu nechová žádnou nenávist nebo žádnou averzi nebo agresi a že je připravená se s ním zblížit. Čili vlastně to je takový jednoduchý příklad toho, jak vlastně agresivní put tím, že se nějakým způsobem obrátí proti někomu jinému, namíří proti někomu jinému, tak potom vlastně může vzniknout pouto, protože vlastně ta agrese je jakoby namířená a spotřebovaná na někoho jiného. To je takový úplně nejzákladnější příklad. Současně vlastně se tím v tomhletom příkladu také předvádí to, že takové ty úplně nejjednodušší rituály mají vlastně dvě fáze. Napřed se ten agresivní put nějakým způsobem projeví, ukáže a namíří se někam směrem ven od toho pouta a potom vlastně to pouto může vzniknout. Potom v té dvojici může vzniknout, při tom druhém stupni může vzniknout to spojení. A hned tady se můžeme dostat zase mezi lidi, což je to, co nás nejvíc zajímá, protože i u lidí ten úplně nejjednodušší rituál také je dvoufázový. Musím hnedka říct, že na rozdíl od našich živočišných příbuzných, kteří mají schopnost rituálního chování vrozenou, vědí, jak se to dělá, tak člověk neví, jak se to dělá. My se rodíme a vlastně ty základní rituální schopnosti neumíme, musíme se je učit, musíme je teprve objevovat. Ale existuje jeden lidský rituál, který se neučíme a který je vrozený, a to je úsměv. Lidský úsměv je od počátku rituálního původu. Je to tak, že kdysi nějaký velice pradávný předek člověka prostě sešel se s nějakým dalším pra-pra-pra-člověkem a vycenil na toho pračlověka zuby. A jak víme, zuby jsou vlastně nástroj agrese, nástroj sebeobrany a nástroj boje. Zuby a nehty. Říká se, že člověk se brání nebo člověk bojuje zuby nehty. Čili vlastně, když ten pračlověk na toho druhého ukázal zuby, tak mu tím ukázal zbraně. Do dneška to tak někteří tvorové dělají. Ale to byla ta první fáze, kdy tedy se ukáže ta agrese, ukáže se, podívej se, co já můžu, jakou mám sílu, nebo co bych mohl udělat. A pak následovala ta druhá část, to jest popření té agrese,
jako když ta husice se rozjede proti nepříteli, ale potom se vrátí k tomu svému partnerovi jaksi v míru, tak ta druhá část toho úsměvu spočívala v tom, že vlastně ten pra-pra-pračlověk toho druhého nekousl. Přestože mu ukázal zuby, tak ho nekousl. A to vlastně se stalo takovým velice výrazným, ještě neverbálním, mimoslovním vzkazem toho, že ti dva, kteří se potkali a usmáli se na sebe, že si mohou důvěřovat a že se mohou zblížit. A vlastně tenhle ten úplně první mezilidský rituál je všelidský a je vrozený. Když máte miminko, tak to miminko se už v těch některých prvních dnech na vás začne usmívat, když vás vidí, protože to vás zdraví tímto neverbálním způsobem. Ještě neumím mluvit, ale už vás zdraví. Když jsme u těch lidských vrozených rituálů, tak ještě patrně jeden rituál je vrozený, nenaučený a nevynalezený, ale vrozený, a to je vyhazování batolat do vzduchu. Když tatínek nebo strýček přijde k batoleti a chce mu dát najevo, chce si s ním hrát, tak vezme batole, vyhodí ho do vzduchu a pak ho zase chytne. A batoleti se to líbí a křičí a směje se. A je to vlastně také, je to také tenhle ten rituál usmířovací, protože tomu batoleti se napřed ten, obvykle to dělají tedy muži, ten tatínek nebo strejda nebo starší brácha, prostě ukáže, podívej se, jakou já mám sílu, podívej se, co bych všecko mohl, já tě můžu vyhodit do vzduchu. To je ten první stupeň, to je ukázání síly, ukázání možnosti agrese. A ten druhý stupeň je chytnu tě, neboj se, nic se ti nestane, chytnu tě do náruče, protože vlastně my si hrajeme, my vlastně spolu nebojujeme. Čili to je vlastně druhý takový vrozený rituál, je to takový ten vzkaz přátelství. Můžeme teda teďka si dovolit takovou trošku teoretické zobecnění. Teďka opustíme už toho Konrada Lorence a ocituju vám zhruba definici, která patří autorovi, jmenuje se Victor W. Turner a napsal knihu Rituální proces, která u nás taky vyšla v češtině. A tenhle ten, je to antropolog anglický, a ten má zobecnění nebo definici, že vlastně rituál vzniká tak, že mocné pudové síly a emoce, které souvisejí s bojem a s rozmnožováním, se v průběhu rituálu zbavují své původní kvality antisociální a stávají se oporou toho pouta, toho řádu. A navíc to pouto nebo ten řád činí přitažlivým, protože při tom rituálu se nasytí ta pudová potřeba. Tak, já jsem to schválně četla pomalu, snad je to srozumitelné. Jenom tak pro ještě další vysvětlení, příklad namlouvacích rituálů. Při namlouvacích rituálech vlastně se zbližuje dívka a chlapec nebo muž a žena, a to zbližování se může podařit dobře tehdy, když vlastně ten rituál se, když se tomu rituálu povede, povolí
určitá svoboda, když vlastně ta dvojice může jednat spolu tak, jak vlastně to potřebují. To znamená, že na začátku toho rituálu obvykle ve dvojici nebo v partě chlapců a děvčat existuje škádlení. A to škádlení je vlastně jakousi takovou zmenšenou podobou toho původního projevu agrese, o kterém jsme mluvili. Chlapci a děvčata se napřed škádlí a tím vlastně se ta agrese může odreagovat způsobem, který není škodlivý. To je první stupeň. Druhý stupeň je potom chválení partnera i sebe vzájemně. Říkají si vzájemně příznivé věci, chválí se a vlastně tím, že se vzájemně chválí, tak tím v sobě vzájemně ty dobré vlastnosti podporují. Když vás někdo chválí za něco, tak máte tendenci ty dobré vlastnosti dál v sobě podporovat. A to probíhá s pomocí slov a s pomocí písniček a je to období namlouvání, protože hodně se používá slovo při tom chválení. A potom vlastně další to období je chození, kdy lidé vlastně, to už předpokládá tedy slaďování fyzických rytmů. Lidé spolu chodí vedle sebe, tančí spolu a vlastně učí se vnímat vzájemně svoje fyzické rytmy a tím se vlastně jakoby ladí spolu. Čili vlastně namlouvací rituály jsou velice dobré, užitečné, potřebné. Nestačí jenom, dejme tomu, slovní komunikace a zejména už ne třeba po síti. Je opravdu zapotřebí, je dobré, když se lidé poznávají a vlastně i mimoslovně s pomocí třeba zbližování tělesného při tanci a při společném chození. Pak jsou rituály, které posilují skupinovou identitu, rituály bojové, které obvykle začínají tím, že vlastně ta skupina začne vytvářet nebo pomlouvat nějakého nepřítele, někoho, kdo je vnější. Teďka odhlídnu od té mravní úrovně a prostě mluvím o tom, jak vlastně ten rituál může vypadat a zároveň s tím vlastně se podporuje vlastní identita, identita skupiny. Jsou to například pokřiky na stadionech, táborové pokřiky družstev, anebo taky národní hymny. Některé národní hymny jsou velmi drastické, popisují tam nepřítele jako někoho, bych řekla, mimo lidskost a libují si v surovostech. Dokonce i francouzská hymna má taková slova dosti drastická. A jiné hymny, místo aby tedy degradovali nepřítele, tak jiné hymny zase chválí vlastní skupinu, což taky vlastně patří do toho zbližovacího rituálu. Cílem, to jsou dvě takové podstatné skupiny rituálu. Cílem rituálu je vlastně proměna přírody v kulturu, jaksi použití přírodních sil, které v člověku které jsou v člověku probuzené a proměna těch přírodních sil v něco kulturního, v něco, co vlastně, v nějaký symbol. A tím vlastně vzniká sociální pouto mezi těmi lidmi, kteří spolu rituály provozují.
To bylo tak celkem obecně, ale teď prostě nás zajímá, jakým způsobem můžeme, jakým způsobem vlastně se rituální chování projevuje v rodině. Veškerá kultura, kterou člověk vlastně vytvořil a která se předává z generace na generaci, tak veškerá ta kultura se začíná předávat už ve věku úplně nepatrném, ve věku kojeneckém. Už když máme malé mimino, tak jak jsme už o tom začali mluvit, tak s pomocí těch vrozených rituálů, s pomocí úsměvů a s pomocí takové té základní laskavé manipulace s dětským tělíčkem, tak tím vlastně klademe základ tomu, aby dítě se naučilo vnímat zacházení druhého člověka, aby prostě se stalo senzitivním k tomu, co se s ním děje. A jakmile dítě prostě začne trošičku toho druhého člověka vnímat, tak vlastně s těmi rituály začínáme. Všichni známe takové ty úplně základní říkanky dětské, kdy vezmeme dítě na klín a vezmeme mu ručičku a děláme s ním vařila, myšička, kašičku. A teď tam je podstatná věc, že vlastně bereme prstíčky toho dítěte a říkáme, tomu dala, tomu víc, tomu málo, tomu nic a tak dále. A tím vlastně, že s dítětem děláme takovouhle hru, že si s ním takto hrajeme, tak vlastně to dítě tím takovým příjemným způsobem začne vnímat skupinu, lidskou skupinu. Ty malinké prstíčky, které vlastně bereme do ruky a každému tomu prstíčku udělujeme nějakou roli, tomu dala, tomu víc, tomu málo, tomu nic a ten nejmenší šup do komůrky a tak dále, tak tím vlastně to dítě učíme, že existují různé typy, že existuje lidská skupina a ta lidská skupina se skládá z jedinců, kteří mají různé osudy a různé funkce. Podobně je to s dalšími písničkami a říkankami, kdy vlastně s pomocí říkanek a básniček, s pomocí takových těch jednoduchých rituálů, učíme dítě vnímat svět. Možná znáte básničku Střelil táta, střelil sojku, pak je tam Střelila máma, střelila sojku, Střelila bába, střelili děti, sojka už jim neuletí. To je první sloka, pak je druhá sloka Škubal táta, škubal sojku, škubal máma a tak dále. A prostě v podstatě ta básnička nebo písnička pokračuje tím, co všecko se odehrávalo a jakou roli v tom jednotliví členové rodiny hráli. A tím vlastně zase se dítě, jak si učí, vstupuje do světa, kde každý člověk má svoji roli a každá ta role vlastně předpokládá určité děje. Velice důležité rituály, takové ty úplně prapůvodní rituály, o kterých teďka mluvíme, v souvislosti s tím tématem, ke kterému se teďka už začínáme dostávat, co je a k čemu je řád času, tak velice podstatné písničky jsou písničky a básničky, které se vlastně vztahují ke skupině dní. Znáte asi takovou tu písničku V pondělok doma nebudem, v útorok na jarmok půjdem, ve středu z jarmoku, ve čtvrtok s panama do šenku a v pátek Anička moja, ty budeš ženička moja, v sobotu šátku dáš, v neděli pojdeme na sobáš. Čili to je vlastně dítě, když poslouchá takovouhle básničku nebo písničku, tak vlastně si začíná uvědomovat, že
čas není stejný, čas je rozdílný. Každý čas je trochu jiný. Pondělí se liší od úterka a sobota se liší od neděle. A to jsou takové základní poznatky o čase, které dítě získává tímto způsobem. Jiná taková písnička. Pýtal se mě jeden chlapec, umím li já chleba napéct. Já jsem ten špás udělala, v pondělí jsem muky vzala, v útorok ji prosívala, ve středu kvas urobila, ve čtvrtek ho zamysila a v pátek ho posázela a v pátek ho poválela a v sobotu posázela, než tatíček ze mši přišel, tak chlebíček z peca vyšel. Prostě dítě se učí, že čas má různou kvalitu, že čas se může stupňovat. A to je strašně významné poznání pro to, aby se naučilo vnímat hodnotu času a to, že vlastně čas je něco, co není uchopitelné skrze smysly, na rozdíl od prostoru, ale je to něco velice významného, co vlastně respektujeme v našem dění. Vnímání času je něco zcela obtížnějšího než vnímání prostoru. Když se dítě narodí, tak ještě je mu teprve pár týdnů nebo pár měsíců a už vlastně se ručičkama pokouší zjistit, co je vedle něho a pokouší se obrátit, zvedat hlavičku, pokouší se zvládat prostor. Ale čas, to je něco velmi složitějšího. Uvědomovat si čas se dítě naučí až daleko později. Ještě ve čtyřech letech třeba říká takové věci, až bude dědeček zase miminko, nebo podobné věci, nebo vezmu, ožením se s maminkou a takové věci. Prostě neuvědomuje si plynutí času a teprve postupně si čas uvědomuje. A vlastně tyhle ty písničky, tyhle ty básničky, čili kultura k tomu přispívá, vstupuje do řádu času skrze kulturu. Ta, bych řekla, abstraktní povaha času se projevuje i v jazyce. V lidském nevědomí čas vůbec není nijak obsažený. Lidské nevědomí je bezčasí. Tam probíhá vlastně, všechny děje probíhají současně a nebo bez urovnání. A teprve tím, že člověk si zvědomuje svět, tak začíná vlastně čas kolem sebe, povědomí času kolem sebe tvořit. A to, jak ten čas je abstraktní, se projevuje třeba i v jazyce, že ku příkladu v jazyce, když někdy jazyk potřebuje vyjádřit čas, tak používá výrazové prostředky prostoru. Třeba když se řekne před školou, tak vlastně si můžeme představit školní budovu, ale můžeme si taky představit před počátkem školní docházky, to znamená, můžeme si představit jak prostor, tak čas. A také tímto způsobem někdy pracujeme, když třeba s klienty, když klient třeba přinese sen někdy a věnujeme se výkladu snu a klient třeba přinese sen, kde prostě se vypráví, že se s nějakým kamarádem nebo s kamarádkou viděli a že to bylo před budovou školy, tak my třeba můžeme se ptát, jestli tedy to pro něho znamenalo, že to bylo opravdu před budovou školy, anebo jestli to v tom snu může znamenat, že se sešli před začátkem školní docházky. A vlastně takovéhle, bych řekla, taková určitá
pomoc pro vnímání času skrze vnímání prostoru, tak to vlastně se to prostupuje jazykové vnímání docela významně. Když zkoušíme porozumět tomu, jak vlastně vnímáme čas, tak si pomáháme tím, že se díváme na lidovou tvořivost, na to, jakým způsobem si lidé kdy pomáhali s pomocí písniček a básniček, protože ty písničky a básničky vlastně velmi často sloužily k tomu, aby člověk něčemu lépe porozuměl. Znáte třeba takovou tu, no ona je to možná, je to taková poloříkanka slovenská. Martine, Martine, co ti otec koupil v Žilině? A teďka odpověď je, kozu tu rohatu do polboka odratu a tak dále. Pak je druhá sloka, Martine, Martine, co ti otec koupil v Žilině? Vlka toho a ten vlk sežral tu kozu. Další sloka je, co ti otec koupil v Žilině? Kyjak, to znamená zbraň. Kyjak ten, čo zabil vlka toho, čo zožral kozu tu rohatu a tak dále. No a ta písnička pokračuje tím, že vlastně ten otec vždycky koupil nebo opatřil nějaký předmět, který zničil ten předchozí předmět. Oheň zničil ten kyjak, potom voda vlastně uhasila ten oheň a tak dále. A ta písnička končí, Martine, Martine, čo ti otec koupil v Žilině? Odpověď, nič. Čili dalo by se říct, že vlastně v té písničce jaksi autoři zkoušeli, vlastně hledali nějaký smysl, k čemu jsou které předměty, k čemu jsou které bytosti a co vlastně, k čemu spějí. Tahle ta písnička má svou ještě jednu jinou obdobu, která se zpívá při oslavách, jarních oslavách, kdy vlastně se zpívá o tatínkovi, který přinesl kůzle a potom to kůzle sežrala kočka, tu kočku sežral pes, toho psa zabila hůl, pak je tam zase ten oheň, voda, která zasila, voda zasila ten oheň, vůl vypil tu vodu a potom nakonec, ale tam je ten konec je trošku jiný, přišel řezník, zabil toho vola, ale pak přišel anděl smrti a vlastně ukončil to zabíjení a celou tu, bych řekla, tu řadu, která hledá smysl, vlastně celou tu řadu ukončil Bůh požehnaný, který vlastně to zabíjení a ničení skončil. Takže vlastně to je jiná verze téže písničky, téže básničky, kde vlastně autoři téhleté říkanky nějaký smysl našli. Mnoho písniček, nebo mnoho, bych řekla, výtvorů lidové poezie svědčí o tom, že lidé se snažili hledat smysl a někdy se jim to nepodařilo, ale hledali ten smysl a jindy třeba měli pocit, že se jim to hledání podařilo. My bychom teďka vlastně mohli se vrátit k tomu původnímu tématu rituálu, protože vlastně docházíme k tomu, že člověk podobně jako jeho někteří pokročilí živočišní příbuzní, že člověk má různé rituály, které jsou podobné, namlouvací rituály nebo rituály bojovné. To jsou rituály, které má člověk, ale také někteří vyšší tvorové mají namlouvací a bojové rituály. Ale pak existuje
jeden rituál, který je specificky lidský, a to je rituál času, a to je svěcení svátečního dne. To je velice zajímavé, protože vlastně to je něco, to je určitý objev svěcení svátečního dne, určitý objev, který se datuje z hluboké minulosti na Předním východě, kde vlastně ještě v dobách předbiblických vlastně lidé světili jeden den v týdnu, nebo jeden den, sedmý den v týdnu věnovali službě tehdy nějakým bohům. A vlastně myslím, můžeme říci, že to byl objev, který souvisel s tím, že vlastně na rozdíl od ostatních živočichů člověk vlastně se zabývá prací. Práce je něco, co vlastně jak si vyděluje člověka z živočišné říše, a současně dá se říct určitým způsobem přetváří jeho nebo formuje jeho tvořivou činnost. Vede ho k určité tvorbě, ale do určité míry také jeho tvořivost omezuje a omezuje jeho duši v určitým způsobu. A už od samého počátku, kdy člověk začal pracovat, vlastně přišel na to, že potřebuje jeden den v týdnu, aby mohl svou duši znovu občerstvovat. A to je vlastně veliký objev lidský, který tedy člověka činí něčím mimořádným. A později, když se lidská kultura rozvinula, tak lidé přišli na to, že potřebují nejenom jeden den, tedy sedmý den v týdnu slavit jako hledání smyslu a oslavu vyššího smyslu, ale že také potřebují den, jaksi denní činnost taky omezit, nepracovat celý den, ale i v řádu dní zavést určitý řád času. A můžeme říci, že k dnešnímu dni bychom zavedení řádu času mohli vidět jako prevenci závislostí. Jakmile si zavedeme omezení časové tím, že pracujeme jenom určitou dobu a bádáme určitou dobu a že těm činnostem věnujeme určitou dobu, tak to je vlastně začátek nejlepší prevence závislostí. Zároveň s tím omezením práce a objevením potřeby svátečnosti. Zároveň s tím vlastně člověk k dnešnímu dni přišel i k dalším objevům, které se týkají řádu času. Takže teďka udělám takový veliký skok do současnosti, když třeba přijdou lidé k rodinnému terapeutovi s tím, že mají všelijaké starosti, tak jedna z prvních věcí, na které se ten rodinný terapeut ptá, je, jakým způsobem ta rodina tráví čas, jestli ten čas má určitý řád, anebo jestli je to víceméně svobodné, či takové až snad bezvládí. A řeknu rovnou, že vlastně za tu dobu, co se lidská kultura
tímto zabývá, tak a zejména k současné době, kdy se těmito věcmi zabývají rodinní terapeuti, tak je možné říci, že vlastně bylo objeveno, že vlastně existují určitý řád, který může rodinu posilovat. Já to teďka řeknu, je to několik takových zásad. Důležité je, aby aspoň jedno jídlo denně společně jedli lidé, kteří chtějí spolu k sobě patřit, a aby to při tom jídle se na sebe dívali, aby přitom nebyla televize, nebo aby si přitom nečetli, aby se dívali na sebe vzájemně, aby si povídali, a aby ten pokrm byl viděný jako něco svátečního, že to není jenom prostě nasycení těla, ale že to je prožitek, že to je spojeno s vděčností a jednak k sobě vzájemně, že se tak lidé sešli, a jednak k tomu, že vlastně ta potrava je k mání, protože to taky není nic, bych řekla, samozřejmého. Je dobré, když si přitom lidé povídají a když mají přitom dobrou náladu. Čili aspoň jedno jídlo by měli jíst denně společně. Když jsou to dvě jídla, tak je to prima. Aspoň jedenkrát týdně by měla rodina nebo dvojice nebo ti lidé, kteří chtějí spolu patřit, tak aspoň jednou týdně by měli spolu mít svátečnost. Nejlepší je to samozřejmě ten jeden den, ten sedmý den v týdnu, kdy vlastně lidé spolu mohou prožívat mimořádnost času. Je to čas odlišný od všednodennosti, je to čas mimořádný, kdy mohou třeba spolu se věnovat ještě něčemu, nebo něčemu, co cítí jako přesažení. Někteří lidé spolu poslouchají hudbu, někteří spolu chodí na pobožnost, někteří lidé spolu chodí do přírody. Všechny tyhle ty společné podniky jsou dobré pro udržení toho svazku těch lidí, kteří chtějí spolu pobývat. Pak taky říkáme vlastně, že je dobré, když lidé, kteří třeba tvoří rodinu, tak když ta rodina ještě má takové podskupiny, třeba tatínek s maminkou, když můžou mít volno od dětí, aspoň jednou týdně, a každý vlastně z partnerů, když má svůj volný půl den nebo den, když prostě ta lidské sdružování, když má určitou svobodu, patříme k sobě, ale kromě toho ještě taky každý z nás má svoje vlastní nějakou partu, nějaké společenství a můžeme se vzájemně obohacovat. Potom ještě k tomu řádu času patří také řád rozhovorů. Rozhovory jsou rozličného druhu. Docela myslím si, že známá je konstruktivní hádka, takzvaná. To je způsob rozhovoru, který teď doporučuje mnoho manželských terapeutů v situaci, kdy se dvojice nebo rodina nemůže domluvit, tak rodinní terapeuti doporučují konstruktivní hádku. To je vlastně, jmenuje se to hádka, ale je to vlastně spíš konstruktivní rozhovor, kdy jsou dána určitá pravidla o tom,
co vlastně, jak se lidé mají vzájemně ptát a jak si mají odpovídat a k čemu mají dospět. Takže to je přesně jaksi vymezeno, tak, aby ta konstruktivní hádka končila potom nějakým konstruktivním cílem. Tak třeba mluvili jsme o tom, jak kam pojedeme na prázdniny a výsledek toho je, že jsme se na tom pohádce třeba domluvili. Kromě té konstruktivní hádky je také další zvláštní druh rozhovoru, kterému můžeme říkat bytostný rozhovor nebo existenciální dialog. To je něco úplně jiného, odlišného od konstruktivní hádky. Při tom bytostném rozhovoru si lidé vlastně říkají takové svoje nejintimnější věci. Sdělují si to, co je pro ně nejpodstatnější, ale co třeba by neřekli nikomu jinému než tomu člověku, kterého vidí jako blízkého. A ten bytostný rozhovor je velice důležitý, zejména pro lidi, kteří se zbližují, anebo pro lidi, kteří prožívají nějaké těžké období, tak ten bytostný rozhovor je velice důležitý. No a pak jsou takové ty rozhovory, kterému říkají známý psycholog Stanislav Kratochvíl, tomu rozhovoru říkal popo a myslel tím popovídání. Prostě popovídání, které uvolňuje napětí a není to o ničem třeba s nějak zvlášť podstatném, ale je to takový, spíš jako taková hra se slovy. A třeba leckdo by řekl, že to nemá hodnotu, ale je to prostě spíše jako druh hry popovídání. Takže vlastně těch do toho řádu času patří také řád různých rozhovorů. No, já si myslím, že teďka bych, jsem docela dost dlouho mluvila, možná, že by třeba byl nějaký dotaz nebo námitka nebo přání nějakého upřesnění. Když jste mluvila o těch básničkách a písničkách, tak jsem si vzpomněla na pohádky, které člověk dětem vyprávěl. Ano. Jaký rituál mají děti v tom, že chtějí pořád dokola poslouchat jednu a tu samou pohádku? Znají nazpaměť, kolikrát už člověku skáčou do řeči, že to chtějí sami už dopovídat a přesto příště znova tu samou. Ano, no to je moc hezký dotaz. Já si myslím, že hodně dětí tak to má. Víte, ono to vyprávění pohádek, takový to společný povídání, má vlastně dvojí smysl. Na jedné straně těm dětem vyprávíme nějaký děj, ale na druhé straně vlastně jaksi v podtextu je to, že jsme u toho dítěte, třeba ho držíme na klíně nebo za ručičku, nebo třeba leží vedle nás posteli. Čili vlastně kromě těch slov je tam velice silný prožitek té sounáležitosti. Jo? Prostě to dítě prožívá, že ten rodič mu sděluje něco, co třeba má velký význam, co je podstatné, ale podstatné je to, ta přítomnost toho rodiče, ta jaksi, že ten rodič se zabývá tím dítětem. On proto dítě vypráví tu pohádku. Jo? To nevypráví pro nikoho jiného, ale proto dítě je tam přítomen. Čili je to něco, mě to trošku připomíná jako to úplně prvotní kojení. Jo? Když matka kojí dítě, tak je stoprocentně u toho dítěte a proto dítě a dává mu něco hrozně podstatného. A když dítěti vyprávíte pohádku, tak to je vlastně symbolicky něco podobného. A když to dítě chce tu pohádku pořád stejně, tak vlastně
Možná, že třeba ani tak nejde o ten děj samotný a o ta slova samotná, ale tím, že je to stále stejnými slovy, tak vlastně je to jakoby potvrzení toho prožitku, že teda jste s tím dítětem a že vás má pro sebe a že má z vás pocit bezpečí. Takhle by se to dalo vysvětlit. Dává to smysl? Já bych se rád zeptal, jak zabránit tomu, aby se rituál stal něčím, bych řekl, obtížným nebo nějakým stereotypem, něčím, co člověka možná spíš jako svazuje a zatěžuje. Aby se rituál nestal. No, to je strašně významná věc, protože to je velice na místě. Rituál má smysl pouze tehdy, když ho vnímáme jako velice pravdivý, jako něco, co vlastně nám jde ze srdce. A jakmile, ještě bych řekla takto, každá generace a každá dvojice nebo každé společenství, které ten rituál provádí, vlastně ten rituál musí buď to znova tvořit, anebo znova třeba nějak transformovat, jo? Protože jinak, když prostě to známe z doby nesvobody, kdy prostě nám byly vnucované rituály, které jsme vnímali jako falešné, no tak to byl jeden z nejhorších zážitků, když třeba lidé museli zpívat nějakou písničku, třeba hymnu, se kterou se nestotožňovali, nebo ji museli poslouchat. No tak to je vlastně jeden z nejtěžších prožitků, protože to je spojené s pocitem nepravdivosti, s pocitem lživosti. A vlastně rituál má pouze tehdy smysl, když ho vnímáme jako toto je moje, to je naše, já to tak prožívám a je to něco, co je mi vlastní. Proto třeba taky, jako když dvojice dobře funguje, tak si vytvářejí svoje vlastní rituály, že jo? Vytvářejí si svoje vlastní oslovení, svoje vlastní třeba pozdravy. A to je něco, co je spojuje, protože to je jenom jejich a oni to vnímají jako pravdivé. Nebo dejme tomu, známe to velmi dobře z takových těch, když je parta dospívajících dětí, tak ty děti vlastně, tak takových 13, 14, 15 let, oni si vytvářejí svoje nové společenství, protože už jsou fyzicky dospělí a touží být i sociálně dospělí a vytvářejí si svoje vlastní společenství, vytvářejí si party. A v těch partách si vytvářejí svoji vlastní subkulturu, svoje nová oslovení, nové zvyklosti a taky jazyk. A nejrůznější rituály si vytvářejí takové třeba nějaké drobné. A oni třeba mezi sebe nevezmou nikoho nebo nedovolí nikomu cizímu, aby třeba ty jejich rituály nebo ta jejich oslovení používal, protože to vlastně tvoří jejich identitu. Je to pro ně jejich pravdivost. A když by tam někdo jiný se do toho vmísil, tak by to cítili jako něco nepravdivého. Čili vlastně je to tak, že když některé rituály jsou takové, jako bych řekla, vnímáme je jako něco takového trvalého, třeba hymnu. Jo. Vnímáme jako něco, co teda už jsme zdědili a co je pro celou velikou obec. Ale třeba když nám byly vnucovány hymny, které jsme vnímali jako cizí, třeba nějaké, no třeba Internacionála mě připadala taková, prostě jako nemohla jsem se s tím identifikovat, připadalo mi to surové a takové jako bombastické, no tak myslím, že více lidí to třeba takto vnímalo, tak to jsou vlastně rituály, při kterých nám běhá mráz po zádech, nebo prostě je to pro nás velmi obtížné. Ten, bych řekla, potřeba pravdivého rituálu je velice
silná. Prostě potřebujeme mít rituál, který vnímáme jako pravdivý a který nás drží pohromadě s některými lidmi, které vnímáme jako sobě vlastní a které skrze ten rituál jsou nám ještě bližší, když ten rituál provozují s námi. Čili musíme dbát na to, abychom provozovali takové rituály, které jsou pravdivé jinak. A vždycky znova třeba obnovovat to, co si říkáme, znova to promýšlet a znova nalézat nové formulace, které jsou podle pravdivosti. Ještě by si někdo chtěl na něco zeptat? Já se domnívám, že lidský život ovšem nespočívá jenom v rituále. Rituály to je taková přirozená reakce na danosti, ve kterých se člověk octne. Ať jako rodič, nebo jako dítě a podobně. Jenže člověk je složitější tvor a má také svobodnou vůli. A má schopnost určitého nadhledu. A protože tady jsme přece jenom v křesťanském prostředí, tak si dovoluji podotknout, že člověk, a vy přece v tom oboru taky pracujete, paní doktorko, má schopnost se ovládat díky taky své víře, anebo díky svému dobrému založení a díky své vůli. A nepodléhá jenom jako manipulovaný tvor těm rituálům. My se lišíme od té ptačí nebo vůbec takové té zvířecí říše. Takže my máme něco jaksi navíc. Máme schopnost ty rituály jaksi povýšit do vyšší roviny, aby tam zvítězilo odpuštění, přátelství, láska v rodině, ve společnosti, výměna názorů a prostě, aby tam zvítězilo to dobro, ať přirozené nebo nadpřirozené, proti takovým těm navyklým, řekl bych, mechanickým reakcím. Co vy na to, paní doktorko? Čili můžeme člověka vidět jako soubor rituálů? Já si myslím, že to, co říkáte, že proti tomu nic, to není nic proti ničemu. To je jistě, že člověk se liší od zvířat, o tom není pochyb. A vlastně to, v čem se liší, je způsob jeho chování, způsob jeho myšlení a přesvědčení a to, čemu věří. A to, čemu člověk věří, souvisí vlastně s tím, jakým způsobem se sdružuje s ostatními lidmi, jestli s nimi jedná pravdivě, jestli je s to nakládat se svou agresivitou. A to všecko se může odehrávat s pomocí lidských rituálů. To lidské rituály jsou jiné než zvířecí, ale podobné jsou v tom, že lidské rituály také slouží tomu, aby se přirozená agresivita, která je ve všech živých tvorech a která není nic špatného od původu, to je vlastně síla, která toho tvora, která mu pomáhá udržet se při životě, tak aby tahle ta
jaksi životadárná agresivita se mohla obrátit v něco dobrého, aby prostě se nestala ničivou, ale aby se vlastně obrátila v něco, co pomáhá jak tomu jedinci, tak tomu společenství, ve kterém ten člověk žije. To je podstata těch dobrých lidských rituálů. Tak jestli už nejsou žádné dotazy, tak moc děkujeme za krásnou a praktickou přednášku. Věřím, že si z toho mnoho odnášíme i možná do našich vlastních životů, kde žijeme ty rituály a snad je můžeme nějak kultivovat a využívat k dobrému. Tak moc, moc děkujeme. Já vám děkuju. Děkuju vám. Děkuju.